Poslední listopadovou středu se galerie Žlutý kopec zaplnila do posledního místa. Oblíbený zpěvák Laďa Kerndl přijel před Vánocemi zaspívat pacientům a jako obvykle ho doprovázela jeho kapela Jazz Friends. Spočítali jsme se Zuzkou, která to organizuje, že to bylo letos už po 12., co jsem tady vystoupil. Vždycky je tady atmosféra stejná. Já se snažím vlít do žil těm pacientům radost a vytrhnout je z kontextu, který mají při pobytu v nemocnici, kde není lehký život. A mám z toho radost, že se mi to daří, protože ty lidi mi to opětujou tím úsměvem a tím krásným pohledem. A dělám to tady velmi rád. Slíbil jsem, že dokud budu žít, tak se budu jezdit. Musím zajít za mým krčním lékařem, aby mě dal dohromady, aby mě pomohl. Přijdu a na dveře k jeho ordinaci byla cedulka, nejsem přítomen. Tak jsem vyhledal přes vrátního, kde bydlí, protože jsem nemůžně potřeboval. Přijdu k ním, zazvoním na zvonek, odevřela mi jeho paní manželka a říká, co si přijete? A já tím šíleným hlasem mi říkám, dobrý den, je pan doktor doma? Ona se vykoukla doprava, doleva a s tím stejným hlasem, jak jsem mluvil, já říká, není, pojďte dál. Red roses too, I see them bloom for me and for you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue. Uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat. Dělám to rád a bez nároku na honorář, protože bych se styděl si za to vzít peníze pro tyto lidi. Počkejte si tady CDčko, jestli jsem správně pochopila, tak to je CDčko z poslední doby teď úplně? Toto CDčko, který máme, je s Big Bandem Felixe Slováčka. Dneska jsme ho tady pochřtili a je to vlastně výběr nejslavnějších evergreenů. A vyšlo minulý týden v pátek. Je to natočený v Karlínském rozhlase a zpěvové party jsou točený v Hradci Králové, v soukromé ordinaci pro muzikanty. Zažil hodně, projel si hodně. Máš ještě něco, co bys si chtěl teďka, na co bys se těšil nebo rád bys prožil? No, mám příští rok už 52 smluv podepsaných na koncertní turné k mým 70. Tak to bych chtěl absolvovat, abych to vydržel, snad ano. Píšu knížku, druhý díl, který se bude jmenovat Kariéra na druhý dech. To by taky měla být. Mým 70, pokud mě tady Pán Bůh nechá.
Jinak cestování už není zdaleka pro mě nějak záživný, protože já jsem neraději doma. Zatopím si v krbu, vezmu si psi, mám jeho jezevčíky, Fenky, jedna se mi Bublina, jedna Šiška. Ty si vezmu na klina, to je pro mě potěcha. Takže nechávám cestování už dalším mladším. Jeho vystoupení ocenili návštěvníci i pacienti dlouhotrvajícím potleskem. V ústavu vystoupil Kerndl poprvé v dubnu 2002. Od počátku svého vystoupení, takže já už od začátku jsem věděl, kdo tu kytku dostane. A ta kytka vlastně bude předaná osobě, která ji obdrží, jakože jste to dostali všichni, že ji nemůžu rozdělit pro vás. A dostane to tamhle ta paní, co sedí na tom vozíku. Let's go, let's go.